omlouváme se za krátké zdržení z důvodu přednášky, která se konala vedle. Vážení, jste zajisté velice překvapení a možná i trochu zklamání, že se vás chystám přivítat já a ne Radim Svoboda. Ale to nebude jediné překvapení. Neuvidíte totiž AIDS, ale mě a celou řadu mladých, krásných, milých tváří. Staří ajcáci odešli za lepší. My jsme chtěli nadále používat označení AIDS, třeba s pořadovým číslem 2 nebo s označením D jako Bčko, ale to oni nechtěli, a my vlastně také ne. Řekli jsme si, proč máme vůbec být nějaké dvojky či Bčka? No a jsme tady. Studna. Samozřejmě si studna nápadů, moudrosti, ale pozor, je to také zkratkové slovo a původně mělo znamenat studentské, totálně, ujeté, divadlo, nadšených, autorů. Ale jak sami slyšíte, pro veřejnost raději uvádíme studentští divadelní nadšenci. No a proč vás vítám zrovna já? To je jednoduché, jsem totiž nejhezčí. Ovi, nejstarší, hora musela. Přirozeně jsem zapříčinila, že studna jde do hloubky. Její členové nejsou nějací ubozí povrchní epigoni. Nejsme možná lepší, ale jsme odvážnější. Ajcáci si na aktuální, globálně existencionální témata netroufali, když to my jsme se do těchto témat odvážili do své hlavy po hlavě, takže bez hlavy. Žít a přežít, být či nebýt? O to nám věří! Však sami Let's
1756. Sedmiletá. 1914. První světová. A 1932. Druhá světová. Ti naši bohové se snad zbláznili. Žádným lidem nedali tak složitý kalendář jak nám. I do toho 13. baktunu se to všechno ani nevejde. A navíc, kdo to má všechno z hlavy spočítat? 12x něco minus 17x27 plus nějaký měsíce a dny navíc. Tak to zase něčím dělit. Ještě ty šílený názvy, ještě šílenější znaky. A nejšílenější je všechno to vytesat do kamene. A ty si nemáš co naříkat, ale co mám říkat já? Já podle toho mám prorokovat. Aby toho nebylo málo, tak ještě k tomu v úplně, ale úplně jiných kalendářích, no, kdyby to aspoň k něčemu bylo. Dovoluji si snad pochybovat o božské vůli. Ale tak, co když se neomylní mílí? Nebo co když si to omylní špatně vyloží? Nebo co když si to omylní vůbec nepřečtou a nebudou vědět, co jim je z vůli dá? Zadrž, nerouhej se, co kdyby to pro Bůh bohové zaslechli. Pochybovat o výrocích mocných je naše povinnost. A to říkám zas kdo? A to říkám zas já. Jsem to zase někde slyšel. Prosím tě, mlč, nebo začnu i já chtubat o moudrosti těch nahoře. Ty začneš? Začnu, no, už dlouho tuším, že je to všechno na... A prosím tě, mlč, ať s prostým slovem nezhřešíš. Hele, to chce klid. Stejně už toho pro dnešek. Mám. Zipo, po, zipkan, zipo, akbal, menšik, sár. Moni, mám ten magič! Podívej, vytáhnu ten! A zapru, a Staví hrad v písku a pořád jim se vrtí.
právě čím bude lepší. Jo, můžem. Stavíš se nás? Jo, hele, holky, jo, a nekoukat k nám, neopisovat. Protože opisování je mravní krádež a porušení autorských práv. Náhodobně, jo. Co, Kramácky? Tohle nula a tohle jednička.
že potom by se to dalo číst jako 21, 12, 20 a 12. Jo, do tohohle bodu se to propojí. Takže 21, 12, 20, 12. No, a víš, co se taky ještě říká? Že oni, no, předpověděli řadu těch událostí v těch bodech, no, kde se ti to tak nějak propojuje. No jo, tady se to propojuje všechno. Já už není nic. Bože, Ježišmarja, mein Gott, to je katastrofa, to je strašný. Ať co se plašíš, vyluštil jsi to, buď rád. No jo, ale tady to končí. Já koukám, tady se taky končí. Hele, dám si ještě jedno. A jde se dom. Ale ty vůbec nechápeš, co já říkám. To je konec. To je absolutní konec. 21.12.2012 znamená konec. Konec všeho. Konec. Konec světa. Konec světa. Hele, to musíš dát do novin, na internet, do rozhlasu, do televize. No, máš toho moc, tak běž. Slyšíte? Všichni. 21.12.2012. Konec světa. Konec světa, tak kdo to bude platit? 21 alun tucet, dvakrát tisíc k tomu tucet. Bude muset. Bude muset. Odsud utéct. Tak výborně, tak se tady odpracuj. Dělej to pořádně, hodně do flášu. Co my? No,
Budeme mít jenom základní školní vzdělání. Co s náma potom bude? Nic nikdo nebude, nic tu nebude. Tomu já nevěřím, něco prostě být musí. No ale to je oč tu běží. No ale tak, víš co, když už má být ten konec, tak bychom si měli toho našeho mladého života trošku užít. Jak to myslíš užít? Tak všeobecně, jak se užívala babička. Dědo, strýda, s tetou, táta, s mámou. Ty jako myslíš, že bychom se měli starat o slepice? Aby zůstal.
dostali ti nejlepší. Jako ti, co mají moc? Peníze. Já to nechápu. Moudří, čestní, obětavý. A Kačenko, tak mi řekni, kde takový lidi chceš najít? No, to bychom se měli bavit, o tom bychom měli přemýšlet. A to by se napřed mělo zjistit, jestli je vůbec nějaká možnost přežít. No a teď já jsem četla, že by to nějak jako šlo? Jo, kde? Pod zemí, nějaký bunkr, tak tam? No jo, ale to by muselo být tak tragický. Vlastně, když se někam propadneme, tak dojde k tomu otřesu a lidé by si potom začali vážit ostatní, přírody, rostlin, živočichů, prostě všeho. No a vlastně prožít něco zlého je taky k něčemu dobré. No jo, to naše babička taky říkala, že všechno zlý je pro něco dobrý. Je, čau holky, jak se máte? Čau, mrněte. Vás to zajímá. To on vám může být úplně. Dejte si vodko. Ale holky, přece byste mohli. Mlč! A vy, pane, vy máme něco, vpalte. Tak my teda jen. Ale litovat budete vy. No tak to chci vidět. No tak my taky teda jdem. Tak jdem, no. To mě šle. No my to vyluštili, my to zjistili, holky se toho chytli. Zarvolové. No nazvá. Víte, pánové, co mě strašně se... Vy jste to rozluštili. Vy jste to zjistili, ale holky se to, všichni se tom baví, jenom s holkama. Tím jsem starost, ředitel. To do nás taky pěkně. Hele, ale nevěžte hlavu. Víte, co jsem si našel na internetu? Nedávno v mexickém Comacapu, což je město v Mexiku, dostal si podvodil, našli nějakou pyramidovou cihlu. No a na tý přečetli si to jenom datum 21. prosince 2012. Hergot, víte, je to samý datum jako na tom našem šutráčku. Ale David připomněl, že ten nápis uvádí měsíc a den a se prý opakou každých 52 let. Víte, ty nám neříkáš všechno. Kde sakra David? No, vy ho asi neznáte. On se jmenuje nějak Glouze, je z nějaký světově uznávaný univerzity. Ne, ale ty o něm Lučkovi zoznal. No, já znám z jeho jména jenom toho David, víš? No ale on totiž taky zdůraznil, že ten nápis podle něj uvádí, že už se to něco stalo, že to něco už vlastně skončilo před tisíci lety. No, ale ten náš tortu, to je strašný slovo, tohleto. No, že oni tam zmiňují 13. baktun, to je 13x období, kolik to bylo, 394 let. No a jeho konec připadá právě na 21.12.2012 a ten den se jmenuje Bolon Jokta podle majského boha války a stvoření. No a v ten den když se stoupí Bolon Jokta na zem, nastavuje poslední soudu. Podle ty tvý teorie by to taky mohlo znamenat, že přijde Ježíše. Víte jo, prosím tě, nejsou to májové. Nejsou to křesťani, ale jsou to májové. Ty si jako myslíš, že to bohové rozlišujou. Jim je to ukradený. Hele, astroameričtí experti upozorňují a komputery to potvrzují, že může jít jen o nějaké ukončení nějakého toho cyklu. No jako já si myslím, no prostě oni byli na cyklech úplně závisláci a prostě úplně experti. Oni fakt byli na těch cyklech nějací závisláci. Hele, oni měli ten baktu, pak měli kantun, kalaktun, kinšotun. A já nevím co ještě, no to je zmatek na zmatek. No, hele, ale podle nich měl, no začal to psát někdy v roce 3100, před naším letopočtem, že jo. No a podle nich, no oni museli začít počítat snad už někdy za dinosaurů. Proč by dělali těch 13 baktunů, když by měli existovat jenom těch 5000 let? Hele, tis, podle mě byli buď matematičtí maniaci, nebo cimmermanovští mystici, trafici. A my se na to můžeme docela v klidu vykašlat. No, ale já bych tomu přeci jen trošku věřil. Já jsem na to. Nikde nic nikdo nemá. No, co se může stát? No, co? No, tak... Kdyby neskončili všichni, ale někteří. Kdyby neskončilo všechno, ale něco. Kdyby někteří přežili, no. Je pravda, holky něco takového taky připouštějí. Už něco vymýšlej.
Vítěho, ty ses, že ty ses sledoval, ty šel uchyl Vítěho, tyho, to jsi. Já. Promiň, ty tě znáš. No právě. No já jsem to jenom tak zaslet, oni mrbentili jedna přes druhou a ještě hodně potichu. Ale určitě nějaký kůhlep, jo. Ale tyjo, kujou pichle. Hele, já navrhuji, ať se to. Já bych se nemaskoval. Já bych to z těch slepic nějak šikovně vytáhl. Slepice vždycky všechno nakonec vyslepiče. Čau, kruci. Hoj, krasavice, jaký příznivý vítr vás k nám přivál. Ale žádný příznivý vítr, ale pořádná tvrdá životní realita. Mrňata totiž to něco vymýšlil. Protože když jsme se k ním chtěli přidat, tak nás na místě jednoduše a sprostě odpálkovali. Tak přemýšlíme, jak ním proniknout, aby jsme zjistili, co zjistili. A říkali jsme si, že kdybyste se s náma spojili, tak jo. Hele, telepatia si funguje. Jo, tak patia si funguje. Hele, Jirko, co to znamená patie? Ty dala, není to patie, ale je to telepatie. Dálkový, třeba smyšlené. Jo, je tam. Jsme vlastně mluvili o tom samém. Ale tak k věci, co jste teda zjistili? Tak, kromě toho, že telepatie funguje, jsme nezjistili vůbec, ale vůbec nic. Přece jsme ještě zjistili, že bychom měli zjistit něco s tím, co jsme zjistili. No hlavně jsme zjistili, že musíme zjistit, co zjistili. Vymýšlej, jak si užít zbytku života. Nakupujou husy, co se dá. A co já to s těma husama budu dělat? S jakýma husama? S těma, co nakupujou, ne? A jak jsi přišla na to, že nakupujou husy? Zastaň se mě. Jo, no tak ty jsi říkala, že nakupujou husy. Tak já. On říká, že ty husy jako holky nakupujou co. A to máte stejně jako. Jsou ale husy. Tak možná opravdu na něco přišli, jak se dá přežít. Kde se dá přežít, tak kdo může přežít? No, husy přece zachránili kapitol, ne? To nám říkali v diálu. Ale Zuzi, prosím tě, o husy přece vůbec nejde, jako se myslím. Jo. Hele, já si stejně myslím, že si musím jít na spolu zjistit. No tak jdem na to. Jo, jdem na to. S tím kružítkem jak splašená. Snažím se na to přijít. A jako na co chceš přijít? No, na ten bod záchrany. Určitě něco vyzařuje. Je to proráží celým tělem, ale furt je to takový neurčitý. Je to skoro takový, víš co, jako vysílá to není takový. No určitě ti to bude vysílat SOS. Nežím, mám na ty nedávnické schopnosti. Co tu děláš? Hádám, a nerušme jak kruhy, jo? To skoro mám. Kruhy, nekruhy, co tu děláš? Hledám, bádám, opakuji, nerušme jak kruhy, už to skoro mám. Mluv nebo tě... Myšlenku nezabiješ, sebe nezachráníš, zahyneš, ještě zahyneš. Jo, to šarom a šarom. Thank you.
Ale to přece není fér. A co je tady na světě fér?
bránit já? No, jste krásné ženy. Teď se tady podívám a už jich tady pár vidím. No vždyť, musíme se přece nějak rozmnožovat. Ale Jiříku, tím pádem by to chtělo jít. Požádný chlapy. Tak já se toho zhostím, jako já. Ale taky budeme potřebovat někoho, kdo nám zajistí, no tak říkajíc, soběstačnost. No, že jako vojsko dva. Ale Ovi myslí, někoho, kdo dokáže z ničeho udělat něco. Jejich malé, myslíš, Bohan podpořil. Panebože, myslí! Dělníky, rolníky, pracující lid, až bude všechno zničený, někdo to přece musí obnovit. No, tak to je spíš lepší zachránit architekty a umělce, ne? Podle mě bude nutno zachránit někoho, kdo dokáže pořádně máchnout. Ano, myslím tím sportovce. Ty jsou silní, zdatní a pružní. Počkat, já už vás nemůžu poslouchat. Vy tady zachraňujete kde koho, ale zapomínáte na ty nejdůležitější. No a to je kdo, podle Vítečko? No přece vědci. Cože? Ti podivíni, termožrouti. Paraziti! No ale bez nich bychom stále bydleli v hliněných chatrčích. Ale bez nich bychom zase neměli ozonovou díru nad hlavou, tekoucí asfalt na silnicích a zamořenou vodu pod nohama. No ale schválně, kdo z vás by si dokázal představit svět bez počítačů, bez elektřiny, bez hromosvodu, bez petrolejky, nebo bez syrek. No, to je pravda, co třeba úspěchy v medicíně. Přesně tak, a i lékaři mají něco společného s vědou, co oni už dokáží vyléčit, napravit, jak nás ženy dokáží úžasně dotvořit. Že my pak ani nevíme, co je vlastně přirostlý a co je přilepen. Já už vás prostě nemůžu poslouchat. Musíme jednat pro záchranu lidstva. Sotva se shodneme na 9 osobnostech, co budoucí civilizaci lidstvo povedou v novém, lepším a spravedlivějším světě. Ano, ano, každý bychom měli podle svého nejlepšího vědomí a svědomí zájmu světlé budoucnosti lidstva zachránit a nalézt a taky přivést jednoho člověka. Kaťo, navrhuješ, abychom se rozešli mezi lidmi? Ptali se. A hledali? Rozhodli a jednali! Doufám, že se mnou všichni samozřejmě souhlasíte. Já bych jenom... Jasně, Káťo, chceš vidět heslo, Tome, navrhuješ? Yeah. Úplně s tebou souhlasím, heslo je studna. Tam se sejdem. Jasňačka, blbečku! Ivo, čas. Takže, děcka, nastražte očka a bedlivě poslouchejte. Sejdeme se. 20.12. což je čtvrtek. Za 5 minut 12. Heslo, studna. Do práce, přátelé. Inu, dobrá. Jdem dál po. Počkáš. Já vám potřebuji říct něco strašně důležitého. Ono je naprosto evidentní, že taková komunita výrazných osobností musí být prostě někým vedena, musí mít v čele respektovanou osobnost, jakéhosi vůdce. Ne, jasný, ale kdo to bude? No, já bych navrhovala zachránit aspoň některé z demokraticky zvolených politiků. Proč? Blbost, podívej do řad naší poslanecký sněmovny, abys viděla, jak jsou ti tvoji poslanci důležití. Nikola, nech mě bejt a nech mě domluvit. Já vám to prostě potřebuji vysvětlit, že jo? Tak už to neokecávej. Dohodli jsme se, koho potřebujeme zachránit, ale nikoho vás nenapadlo, že vlastně máme povinnost a plné právo zachránit se právě my. No. Tak náš zatečku. No a taky Iva přišla na místo, kde se zachráníme, ne? No a Terka, tak ta je schopná okecat i každou blbost, kterou si myslí. No jasně, a má organizační schopnosti a vizi. No, to se mi vůbec nezdá. Ale Kačenko, právě pro tu tvou mravní čistotu, lidskost, soucit a lásku k přírodě máš povinnost zachránit právě ty. Budoucí lidstvo tě potřebuje. No a Jirko, potřebuje i pořádný chlapy pro budoucí pokolení. Obětuj se a zachraň se. A tak ty krásné ženy tam jsou samozřejmě. Ale Ivo, žádný řeči. My tě tam potřebujeme, přece potřebujeme ty sportovce, vytrvalé a pružné lidi. Takže žádný řeči, své vznešené poslání prostě musíme plnit. Jeden za všechny, všichni za jednoho!
víš, co mě štve? No, já se tady namáhám s luštěním a mám zachraňovat někoho, kdo o tom vůbec nic neví a žije si jen tak. Ale já se ti s tím luštěním, no přece jsem ti s ním taky pomohl. A já, no tak myslím si o tom to samý, co ty, hele, proč někdo jiný? Proč ne my? Tady manželka co, jo? No, zdravíme. No tak, kluci, tak už jste někoho jiného našli? Ještě jsme nezačali. No, já už tady skončila. Jak to? No, nebýt nás, nebýt toho skvělého nápadu, vzít ten kámen z té pláže. To je tak? Tak tu dnes ani nestojíme. Takže mám plné právo zachránit sebe samotnou. Ty jsi to řekla za nás. No, co jde? Takže my čtyři, čtvrtek 20.12. za 5 minut 12. Jeden za všechny. Všichni za jednoho! Proč já se na to vykašlal? Aspoň naznačit jsem měl. To bude tragédie. To bude tragédie. Strach nenajdu. To bude tragédie. Hele, tady. A jak se to dostalo až sem? To je jedno. Takže začínáme. 14. datum. Zipo, zipo, zipka. Zipo, akval, menší psa.